Čau lidi, dneska si ukážeme Let's Play Brookhavenu, jak vykrát všechny 4 banky. Takže půjdeme první od nejlehčí po tu nejtěžší. Vezmeme si policejní auto, aby jsme byli tak krycí. My nevěděli, že jeden vykrát z banku. Tak. Vyskočím. Budou tady celou dobu houkat ty sirény. Nejprve si vezmete tady tu kartu. Tady tu kartu si vezmete. Potom, jestli chcete vyloupit i ten nahoře, tak si vezmete i tady tu. A nejlehčí na samozřejmě bombu. Samozřejmě si vezmeme bombu. FBI uprav! Uděláme. Pimpav. To je klasický trezor. Utečete. Normálně utečete. A jde. Můžete poté kartu vrátit, pak vám už nebude potřebná. Pokud ji chcete mít, nemusíte ji vracet. Takže jako za druhý kartou namístěte na tuto. Na tato tlačítko, pokud vás to tady zazve, takhle se otvírají dveře, musíte mít kartu. Musíte jít tady do kumbálu a vzít sekeru a vzít zase kartu a takhle vzít a takhle to vzít, takhle to rozflákat tu sekerou. Máte klíč? Pokud jdete na mobilu, máte jenom 3 sloty, takže si nechte ty 3 sloty na to. Ale nechte si tam i ty klíče a i to. Tady to je pouze na omezený čas. Takhle můžete do toho mlátit, dokud se to nerozbije, dokud to neudělá jiskry. A vy můžete takhle odbouchnout tuto. Máte diamanty. Víte, já se musím zvícet na tu loupičku. Druhý těžký je tady to zlato, který můžete přeskákat obíčko a máte zlato. A máte 3 ze 4. No a máte 3 ze 4. Ale když na to šlápnete, tak to dá oznámení policajtům a vy musíte zdrhat. Tak, to musíte rychle dělat, jinak vám zavře vchod. No a máme takhle bombu. Potřebujete na to 2 bomby, protože je to silnej safe. Musíte si počkat. Takhle máte vyloupenou banku za necelých 5 minut. V novém updateu. Já to vyloupil za necelých 5 minut. Jo? Já to byl na stopkách a za minutu 30. Musíte použít kartu. Za minutu 30. Že se rozloučíme nahoře. Kartu zase musíte vložit. Zase musíte na to ukázat.
A máte, jestli si to chcete udělat v obrácení nebo podle mě. To je jenom na vás, takže se mějte. Mějte se hezky. A nashledanou. Ahoj. Ahoj diváci.